Dobrý den, vážení přátelé života bez hranic. Každý z nás má své cíle a plány a snaží se je realizovat. Pokud se nám podaří získat pozornost, jsme na cestě k úspěchu. Naučte se přitahovat pozornost a úspěch. Jak na to? To se dozvíte pod odkazem pod tímto videem. Přejeme vám pěkný den.